Dobrý den. 19. dnem listopadu roku 2024 je vlastně úterý. Ano, úterý, já jsem trošku zmatený. Zdraví vás Míra Všetečka, internetová televize MVTV. Přinášíme rozhovor s dalším hostem, kterým je Petr Všetečka, ředitel kulturního centra Laritma. Dobrý den, ahoj. Dobrý den. My ještě předtím, než se podíváme na ašskou kulturu pěkně pod lupou, tak se pod lupou podíváme na naše partnery. Těmi jsou firmy Petainer, dále je to firma Abydos, Iron Shield, bezpečnost pro všechny, železářství Vojík, no a v neposlední řadě také agentura 4K, která prostřednictvím galerie kreativců dokazuje, kolik šikovných lidí je v Karlovarském kraji, tom nejkrásnějším kraji v České republice. S MVTV další rozhovor. Petr Všetečka si dolistuje na svém telefonu, protože neví, co bude říkat v našem rozhovoru. Přesně tak, koukám do programu. Tak my jsme tady především proto, aby jsme všechny hosty pozvali na další vánoční trhy. Na rovinu, teď se zeptám, není těch vánočních trhů všude příliš mnoho? No, nekonkurují si ta města. Já jsem koukal, že vlastně postupem času každé menší městečko má své vánoční trhy. Jo, a mně to nepřijdeš na škodu, jsou to nejoblíbenější svátky v roce, takže asi každé malé městečko si malý trhy zaslouží. Třeba v Krásný to dělají v malým a dělají to hezký, nedělej to, že jo, celý prosinec. A je to tam taky skvělý, takže za mě je to jedině dobře a už záleží na šikovnosti těch lidí, kteří to dělají, jak ty trhy nakonec dopadnou. A jak se to bude občanům té dané obce a měst líbit? Ty městské trhy jsou pompéznější a pompéznější, ale vždycky především jde o radost dětí, aby děti nasály tu atmosféru Vánoc. A přiznám se, že i já, který miluji Vánoce nebo tu předvánoční atmosféru, tak se vždycky na ty trhy těším. Nejenom o děti, i o dobrý svařák jde. Ano, samozřejmě. Teď se podíváme s našimi diváky na náměstí v roce 2023. Vlastně stavěl se vánoční strom tehdy, byly na stromě ještě jablíčka. Jak vzpomínáš na vánoční trhy roku 2023? Když bys je shrnul, ohlednul se zpětně, bylo to učení, byl to chaos, byla to makačka? Byla to makačka, letos je to teda taky makačka, ale minulý rok, jak to bylo poprvé v takovém rozsahu, tak to bylo náročné. A zrovna jsme se o tom dneska bavili s Tomášem Rudolfem, že nechápeme, jak ten rok utekl, že už je to zase tady, protože my vlastně jedny trhy uzavřeme, pak někdy uklidíme stánky, ale už znovu připravujeme všechny interprety a stánkaře. Takže my se podíváme teď na stavbu roku 2024. Počasí podobně pošmourné jako tehdy, před rokem, přesně před rokem, ale stromeček má až nějaký takový hustší, takový vznosnější. No, dovezli nádherný stromek až z Kýlesy, kterým tímto děkuju. Není tolik vysoký, ale myslím si, že jako symetričtější a hlavně jsme nechali a kluci z lesu nechali i ty spodní větve, takže je takovej kompaktnější ten stromeček. Na rovinu říkám milým rodičům, pokud vám bude chybět dítě na vánočních trzích, jděte rovnou pod stromeček, děti mají tendenci pod ten stromeček lézt. Pojďme přímo. Jo, tak proto se řezali ty větve, se ztráceli děti. Ztráceli se děti pod stromečkem, našli se většinou až na jaře. Ne, tak to dost žertování. Dnes je naším hostem ředitel kulturního centra Laritma a my pojďme v našem rozhovoru za tím hlavním tématem. Petře, podíváme se na program, ale já začnu asi tím, čím vlastně ty letošní trhy budou nové. Koukám, že máte i nové stánky, je to tak, nebo? Jo, tady zrovna stěhujeme starší stánky, kterých jsme minulý rok měli 9, ale letos město nám přidalo peníze na další 3 stánky a čtvrtý, respektive 13. stánek doveze ještě jeden soukromý prodejce, takže budeme mít na místě 13 prodejních stánků, tady těch bedněných, no a bude jich tam další jako řada těch skládacích, které budou letos umístěny po tržnici, aby byly trošku lépe chráněni ti prodejci. Plus tam budou ještě další jako přívěsy se street foodem a podobně, takže zase se můžou návštěvníci těšit na zhruba 25
trhovců každý ten víkend a je důležité zdůraznit, že se nám ty trhovci mění. Není to tak jako v jiných městech Karlovarského kraje, kde ti trhovci jsou celý měsíc stejní, takže tam přijdete jednou a už nemáte co objevovat. Vy je budete točit? My je furt točíme, takže točíme moderátory, hudební interprety, školy, školky, ale hlavně ty trhovce, takže lidi si tam furt můžou najít něco nového. Mm-hmm. Co láká vždycky na trzích podle tebe nejvíc, kromě svařeného vína? Tak minulý rok určitě lákali nejvíc ty hudební hvězdy, ty velký jména, ale taky ty školy, školky. Proto jsme se rozhodli letos jim dát ještě větší prostor. Jsme zapojili opravdu všechna školská zařízení v Aši, včetně základní městské školy, domů dětí. Ještě jsme oslovili školky a školy z okolních obcí a měst. Takže přikývli a ono to funguje pěkně, protože ty děti k Vánocům patří a ty jejich rodiče tam přijedou a už tam zůstanou a máme najednou plný náměstí. Pojďme ke konkrétnímu programu. My se teď podíváme na to, že všechno v Aši začíná 30.11. A končí až 22.12. Znamená to, že každý víkend čeká všechny hosty v Aši program? Je to tak. Každou sobotu a neděli od toho 30.11. rozsvěcujeme stromy, která v sobotu, tak až do 22. prosince máme program, který je doplněn potom i dalšími drobnými věcmi, jako nějakým divadlem pro děti v kulturním centru Laritma, nebo pak 25. prosince ještě DJskou party, která bude taky součástí těch vánočních oslav. Aby si i Ježíšek přišel. To nebylo jenom o tom popu, ale něco pro ty mladší třeba. Jasně. Znamená to, že Ježíškovi spadnou vlastně svatozáře. Jo, a bude už bude mít roznesený dárky, jak si bude moci zatančit. A přijde si odpočinout přímo do Aše. Lákáme s ředitelem kulturního centra Laritma s Petrem Šetečkou. Lákáme na Skřítkovy Ašské Vánoce. Vy jste loni vysvětlovali, proč jste tomu ten název dali. Ten Skřítek tam bude letos také? Bude tam nějaká postavička? Jasně. Máme Skřítka na Hřbetskoče, takovou tu mýtickou ašskou postavu oblíbenou, tak ta tam bude zase, budou se s ním moc děti dospělí fotit. Nechali jsme vyrobit nový Skřítku v domeček, vyrobil nám ho Tomáš Línek, místní řemeslný truhlář. Takže budeme mít krásný domeček na prolízání, ten si děti oblíbili. A Skřítkovy Ašské Vánoce, tak jako minulý rok, používáme ilustrace od Soni Peškové, od zase místní ilustrátorky, takže snažíme se do toho zahrnout co nejvíc místních řemeslníků a tvůrců. Tímto bych chtěl poděkovat Soně Peškové, protože musím říct, že na její výtvarné vlastně stvárnění Vánoc, jo, pijí chválu i lidé z celé České republiky, kteří plakáty viděli. Petře, pojďme za konkrétním programem. Už jsme zmínili, že Skřítkovy Ašské Vánoce začínají 30.11. Proč v sobotu? Nevím, asi, aby jsme měli víc práce. To je dobrá odpověď. Asi proto. Nevím, jestli bychom si vlastně konkurovali s nedělí, s nějakým jiným městem, ale protože to prostě chceme mít i v sobotu, i v neděli. A ten advent, jasně, lidi teď palují svíčky až v tu neděli, ale myslím, že takhle bude příjemnější si užít oba dva dny. A podařilo se nám tam hned zase do té soboty nacpat krásný jména. Takže otvíráme trhy ve 3 hodiny, potom tam vystoupí dětské sbory Lipánci, Sašáci a potom dospělý soubor Chorus Egrensis, všechny pod vedením Saši Benešové. Ti se postarají o takovou tu klasickou vánoční atmosféru těmi vánočními písněmi. Přesně tak. Potom tam bude nějaké pozdravení od pana starosty, přijal pozvání i pan farář místní Richard Polák a já pozdravím přítomné a poděkuji za to, že na tu kulturu chodí. Po 18. hodině rozsvěcujeme stromek, tam bude nějaké malé překvapení. V 18.10, prosím vás, vážení, vy, kteří chcete vidět rozsvícení ašského stromečku, tak opravdu být tam radši maličko dřív, protože minule se mi tady do televize stěžovala nějaká paní, že přišla a stromeček už byl rozsvícený. Rozsvícili jste ho na 6, ne? Asi jo, no, tak možná měla špatně nařízený hodinky, nebo ano, si nechala letní čas. Radši dřív, přátelé, radši dřív na to rozsvícení. Po rozsvícení stromků v 18.10, nebudeme říkat v 18.10, přijďte před 6, radši, jo, kdyby no, se to jo, náhodou rozsvítilo. Než se tam zaparkuje, nebo než si člověk najde místo, kde se uvelebí, než si koupí ten svařák, ono to nějakou dobu trvá, takže radši přijďte už klidně v ty 3 hodiny. Jasně, pak tady máte na programu, a to mě zaujalo, vy v 18.10 je rozsvícení stromků a v 18.12.
jako za dvě minuty. Tam to jde na minuty. Na minuty. Tak v 18.12 začíná Milan Peroutka. To je vlastně pěvecká hvězda České republiky, především také módní ikona. Pojďme, bude zpívat jaké písně? Skvělý muzikant, který bude zpívat svoje autorské písně s kapelou Perutě. Takže to si myslím, že bude moc hezký. Asi tam vyšvihne nějakou vánoční písničku. No a potom zakončí jako třešinku na dortu. Potom rozsvícení bude ještě ohnivá show, fire show od cirkusu CRS z Karlových Varů. To bude úplná novinka, to nebylo ani minulý rok. Trošku jsme se báli těch jisker a tak dále. Přece jenom je tam stromek a dřevěný stánky, ale nakonec jsme všechno domluvili tak, aby to proběhlo bezpečně. Pod dohledem požárních hlídek, takže myslím, že to bude hezká tečka toho prvního večera. Ale to by se až proslavila, ne? Kdyby vzplál stromeček, rozsvítili jsme stromeček navždy. Nebudeme to zakřikávat, přesuníme se. Kdo bude moderovat tu sobotu? Tu první sobotu Vladimír Keblušek. Přesuňme se do neděle. To už jsme 1.12., to je vlastně první advent. A to nás čeká teda další velká rocková hvězda. Ale kdy to všechno v neděli zase začne? Začínáme zase ve 3 hodiny. S tím, že většina těch nedělí bude končit o něco dřív než soboty, kromě té první neděle. Ten pokračuje taky až jako o něco díl, protože nám tam právě vystoupí děti z domu dětí Mládeže Sluníčko. Ale jak jsem říkal, máme tam mateřské školy, základní školy, to asi není důležité každý ten den jmenovat, kdy které vystupují, to si můžou všichni najít na webu ašskevánoce.cz, kde je takový posouvací program i program ke stažení, ale tou hlavní hvězdou toho dne bude určitě Žlutý pes s Alešem, ne, jak on se jmenuje, pan... Myslíš pana Hejmu? Pana Hejmu, já jsem chtěl říct Háma, ale to je Aleš Háma. S panem Hejmu, omlouvám se. To bude Ondřej Hejma. Ondřej Hejma, ano, přesně tak. Kdyby toho tatínka neměl u mikrofonu, no, jediný, jediný. Já jsem přijel ze stavení stromku a stánku, omlouvám se. Aleš Hejma. No, a i ta první neděle bude stát za to a ještě bych měl zmínit, já to zakecám, omlouvám se ještě jednou panu Hejmovi i Hámovi. Že bude každou tu sobotu a neděli na místě charitativní stánek, bude se tam moct přispívat na nějakou dobrou věc, na nějakou konkrétní organizaci, po každé jinou. Máme tam každou neděli s domem dětí domluvenou výtvarnou dílnu, které budou probíhat v prvním patře toho Národopisného muzea v Hasičárně. Máme tam pozvaného zase na některé večery flašinetáře pana Roháče, který tam bude dotvářet atmosféru mezi kapelami a školkami. Flašinetář fantastický. Budou tam opět Anděle na chůdách. 7.12. třeba přijde zase čert s Mikulášem a s Andělem a tak dále a tak dále. Takže myslím, že to bude zase stát za to. A ne nadarmo se u nás psalo, a to se musím trošku pochlubit, že jsme byli těmi jako velkým překvapením minulý rok a ne-li jako nejlepšími trhy v Karlovském kraji, tak uvidíme, jak to dopadne letos. Ano, dobré zboží se chlubí samo. A je pravdou, že loňské ašské trhy byly super a my vysíláme jako MBTV pro celý Karlovarský kraj, pro ten nejkrásnější kraj v České republice a jsme rádi, že Laritma dělá aši dobré jméno. Máme za sebou tady program 1.12. Moderátora, to víme, Žlutý pes vystoupí, bude tam tedy Aleš Hejma nebo Ondřej Háma, jeden z těch dvou tam prostě bude. Já to si vychutnávám tohle. A teď pojďme tedy za celkovým programem. Petře, máte ten program vlastně asi hotový úplně celý, že jo? To znamená, že Skřítkovy ašské Vánoce máte program na každý víkend od 30.11. do toho 22. včetně ale 25.12. až 4.1. A nakonec i 4.1., protože jsme na poslední chvíli ještě domluvili českou mši vánoční na Jakuba Ryby, opět pod vedením Saši Benešové. Takže Chorus Egrenzis s nějakými hosty hudebními nám zahrají v kostele svatého Mikuláše tento oblíbený koncert ještě 4.1. a to znamená k zahájení Tří králové sbírky. Proto v kostele. Máte to krásně sesumírované, máte to krásně shrnuté. Jak dlouho trvalo připravit takový program? Bylo to složité? A komu náleží největší dík? Tak zase bych chtěl poděkovat tomu Vláďovi Kebluškovi, který se podílel na programu těch větších men. Tam jsme na tom makali vlastně už v lednu tohodle roku, protože potom ty velký jména sehnat už téměř není možný.
A zbytek jsme skládali jako postupně během roku, dali jsme termíny školkám, školám a zase jsme oslovili i nějaké místní umělce z Karlovarského kraje, takže tam zahrají podle mě jako velice kvalitní umělci, jak třeba z Aše, tak z celého Karlovarska. Vybírali jsme to nejlepší, aby se tam to vešlo k těm školám a školkám. A vlastně, aby si každý našel to svoje, proto je tak. Tam Pamperoutka, je tam Žlutej pes a další interpreti. I žánrově se to jako střídá, proto bych mohl říct asi ty hlavní jména těch dalších dnů. Takže 7.12. vystoupí Michal Foret s kapelou, vlastně poměrně známý zpěvák z druhé řady, československá superstar. Ano. Tak ten tam bude mít nějaký rokovější, ale furt vánoční program. Skvělá Šárka Vaňková, na tu se těším. Přesně tak. Potom máme Šárku Vaňkou, která bude zpívat písničky k poctě Ivety Bartošové 8.12. 11. bych připomněl, že budeme mít na náměstí, a to je myslím ve středu, ano, Česko zpívá koledy, do které se zapojíme za pomoci, a teď já jsem blbý na ty jména, za pomoci jednoho moc zhodného šikovného pána z úřadu, to se omlouvám. No, jdeme dál, 14.12. Leona Machálková, takže popová hvězda. Potom tam máme Bohuše Matuše a Magdu Malou. 21. pak Vlastu Horváta, zase s trošku rokovějším stylem. 22. potom Atmo Music. Myslím si, že jste zvládli tedy opravdu hodně bohatý a pestrý program. Myslím si, že to náročné na přípravu, je to náročné určitě i finančně. Je nějaké další zpestření vánočních trhů oproti loňsku? Určitě. Tím nejzásadnějším a nejviditelnějším bude už v pondělí stavěné syntetické kluziště. Co to je syntetické kluziště? Je to plocha z nějakého polyakrylátu nebo něco takového. Nahrazující led. Přesně. A funguje to na principu, že to je velice vlastně tvrdá umělohmotná deska a my budeme mít neustále ostré brusle. A je to velice podobné klasickému bruslení na ledě. Je to prý o něco pomalejší, ale se je to příjemnější pro děti, které se učí, takže budeme na místě půjčovat za 50 korun veřejnosti brusle. Školy a školky to mají v průběhu týdne zadarmo, takže určitě i na těch trzích v ty hlavní dny, soboty, neděle, bude otevřené kluziště od těch 3 hodin do 7 do večera. Vy jako nějak chcete dohánět i ten chep, že, který měl umělé kluziště vždycky, tak jako ta až se povznesla kluzištěm. Má otázka zní, ty brusle tedy budou k půjčení, ale s normálními bruslemi z domova tam mohu také? Ano, bude tam k dispozici provozní řád a půjčovní řád, takže budeme na místě půjčovat brusle, které budou samozřejmě průběžně po každém vrácení dezinfikované, budou vysoušené na topení v hasičárně, kde bude půjčovna. Ale pokud si někdo přinese svoje brusle, na který je zvyklý, tak mu je budeme muset přebrousit na tu naši hranu, protože na to syntetické kluziště je prostě ta brusle jinak broušená než na led klasický, tak mu to za 50 korun přebrousíme, ale už to nebudeme umět nabrousit zpátky, bohužel. Aha, takhle. Tak to na to musí být velmi opatrní všichni teda, co? Je to tak, no. Ale... Dobře. Pojďme k tomu, že vlastně jsem říkal, že ty vánoční trhy jsou poměrně náročné, ale co bylo největším zádrhelem těch loňských Vánoc a čeho se opravdu, ale opravdu nutně chcete vyvarovat? Elektrika, počasí ne, tak to neovlivníte, ale... Zádrhel. Ono to vlastně probíhalo všechno relativně v klidu a to bylo podle mě tou zmáknutou přípravou. Když se, čím víc se tomu věnuje na tom začátku v té přípravě, tak tím lehčí to pak probíhá. A já se bojím maximálně té elektřiny, jako to, ten problém je na tom náměstí, to si nebudem zastírat, my tam fungujeme jako sice revidovaných, ale z provizorních stavebních rozvaděčů a stane se, že stačí, že pak jeden stánkař má špatnou prodlužku. Když kontrolujeme všechny revize, ale pak si tam donese někde potají. Vyhazuje to jističe. Vyhazuje to chrániče a nám najednou vypne půlka stánku a nevíme proč, jak tam pobíháme, zjišťujeme. Tak to jediný nás minulý rok trošku trápilo. Přeji ti, Peťo, ať vy a tvoji pracovníci Laritmy máte co nejméně pobíhání. Pojďme ještě k tomu, že vlastně letošní Ašské Vánoce Skřítkovi jste dělali taky ve spolupráci s nějakým partnerem německým, ano, je to tak? Ano, podařilo se nám a za to děkuju Mirce Petříkové, dotační pracovnice z města. My jsme dotáhli dokonce žádost z Interregu Česko-Sasko a napsali jsme projekt na ten den 7.12., který stavíme jako
takové představení českých a saských vánočních tradic. Ano. Přijede i primátor Plavna nás pozdravit, budeme tam předvádět právě třeba, jak vypadá jako typický český Mikuláš, čert, andělé, protože by měli dorazit nějaký Němci. Zahraje nám tam kapela německá z Plavna, budou rozdávány na místě slovníčky s frázemi, které můžou Češi i Němci použít právě na vánočních trzích, aby si mohli na tom místě trošku více rozumět. Budou v těch brožurách popsané právě i ty české a německé zvyky a fakt, podařilo se nám získat právě nějaké finance na to tento den. Fantastický, jak já dostanu vlastně jako i slovníček a řeknu tak. Přesně tak. A tam bude fráze, kterou přečtu. Není tam nějaká lumpárna? Lumpárna si ne, ale budeš vědět, jak se řekne ten svařák německy. Píte ein svařák. Já myslím Glühwein, ne? To je jedno. Obchodník bude vždycky vědět. Řeknu, to kujtutu, to srote. Něco červeného. Pojďme, to bude toho 7.12. My teď už víme, co nás čeká programově. Víme, že všechno začíná 30.11. Víme, že všechno končí dokonce až 4.1. Vy to všechno tak jste schrnuli dohromady, ale vánoční trhy budou klasicky do toho 22.12. Mm-hmm. Pak 25. nějaký mejdan pro Ježíška a 4.1. v kostele bude česká mše vánoční. Mm-hmm. Je to tak? Tak. Tak a teď pojďme zatím. Komu by si chtěl doopravdy poděkovat? Měl by si, máš to asi hodně, já si myslím, že za prvé to bude stát hodně peněz, takže hodně sponzorů, ale asi by si neměl zapomenout na všechny, kdo vám pomohli. Nenapsal jsem si, ale když tak koukám ještě do telefonu, co tam máme, tak děkuju André Kuzmě za to, že se připojila s muzeem zase s nějakou výstavou a už běží v muzeu na Poštovní náměstí právě výstava Ašské kostičky, tak ta bude otevřená výjimečně i v sobotách a nedělích odpoledne, aby ty, co přijdu na náměstí, se mohli podívat taky. Pak určitě děkuju Tomášovi Rudolfovi za pomoc s těmi trhovci, protože nám dělá opět správce tržiště a ta jeho práce je jako nedocenitelná, jaké má kontakty a s jakým nasazením to dělá. Děkuju Ašským službám, Ašským lesům, protože bez nich bychom to celý nepostavili. Děkuju městu Aš za to, že se rozhodlo vůbec takhle velké trhy udělat a že dali Laritmě takovou důvěru. Hmm. Potom bych chtěl určitě poděkovat mým spolupracovníkům v Laritmě, kteří to odřeli, trpělivě snáší. A potom se nám tvoje nálady snáší? Já jsem náladový jenom doma. Já jsem v práci relativně klidnej, zatím oblíbený. Přináší to internetová televize MVTV. Zdravíme vás 19.11. a ředitel kulturního centra Laritma o sobě řekl, že je v podstatě klidnej. Snažím se. Tak, to je lepší. Dá mi to hodně zabrat, ale... No a potom se nám podařilo sehnat kolem 200 000 na sponzorech, respektive na reklamním plnění. Tak to bych chtěl opravdu moc a moc poděkovat tolika firmám, které se do toho zapojili. Jejich téměř ke 20, nebo nepočítal jsem to přesně, ale... Najdeme je někde? Najdeme na webu a já bych je rychle vyjmenoval, protože opravdu jako 200 000 pustit do hojských trhů ze svých jako výdělků, to se neděje úplně v každém městě. Tak spotřebováváš čas MVTV. Tak jsem na ty firmy pyšnej. Tak bych poděkoval Grand Casinu, Heinz Glass Dekoru, z hranic RI Oknam, Martina Bureše, firmě Chevak, stavitelství Junusbau, firmě Petainer, potom FOBK, i druhé restauraci BK Sushi Asian Cuisine, potom Remaxu, realitní kanceláři tady vládi Veselýho, zapojil se do toho i BH Metalbou, kovovýroba, Dominik Schubert, který upravuje zeleň, paní Příplatová, která prodává medy, myslím, že i železářství Vojík, podpořilo nás mediálně Český rozklady Vary, Sluníčko, Ašské služby, Ašské lesy, který jsem říkal. Takže všem těmhle moc a moc děkuju, že v nás mají důvěru, že si ty naší práce váží a že jsou potom schopní na to dát i nějaké své finanční prostředky, aby udělali Ašákům hezké Vánoce. A já děkuji tobě, že jsi na sebe znovu vzal to břímě přípravy tak složité a dlouhé akce, jako jsou Skřítkovy Ašské Vánoce. Děkuji ti za návštěvu v MVTV, děkuji ti za to, že se tomu takhle intenzivně věnuješ a děkuji za všechny občany, kteří se těch trhů zúčastní. Přeji ti, aby hlavně bylo rozumné počasí, přeji, aby lidem se program líbil, aby nebyly komplikace s interprety a hlavně s tou elektrikou. No a vám všem ostatní, kteří sledujete MVTV, přeji,
aby také na těch trzích jste si uvědomili, že Vánoce jsou tady od toho, abyste byli klidní, ne abyste se nervovali, a že ten program, který pro vás připravila kulturní centrum nebo připravilo kulturní centrum Laritma, je tady proto, abyste si odpočinuli. Když už oni tolik neodpočívali, tak aby vy jste si odpočinuli. Ty, až ti to všechno proběhne, tak budeš odpočívat až potom 4.1.2025. To bude zase dlouho trvat, než si zvykneme na datum 2025. Hmm. Tobě přeju, aby to všechno bylo fajn. Hmm. No a zase někdy, až bude program Laritmy nabitej, a on bude asi příští rok. Já jsem viděl nějaký tvoje plány. No, nazdar rock and roll. Teda. Myslím, že si ani v tom lednu neodpočinu. Tak moc děkuji za rozhovor a za pěkná slova a moc se na vás těšíme na Poštovním náměstí od 30. listopadu až. No a naši partneři Petainer, Abidos, Iron Shield, bezpečnost pro všechny, železářství Vojík a také agentura 4K, která prostřednictvím své galerie kreativců ukazuje, jak šikovné lidi máme u nás v Karlovarsku. Tím jedním šikovným je Petr Všetečka. Měj se hezky a zase někdy. Ahoj. Děkuji, měj se hezky, nashledanou.